Tak jsme ve Vršovicích u mě doma, bydlím tady 2 roky se svojí přítelkyní. Mám to tady rád. Ona už tady bydlela, já jsem se k ní sem jakoby to... přislídil, takzvaně. Tak drogy asi už spíš pro mě znamenají ztracený čas, jako no. Je to zbytečný. A bylo toho hodně, a bylo, takže to stačilo vlastně, no. A vlastně... Tady to už úplně ten sport a takhle, to je jako úplně... To je super, super jakoby... věc k tomu, jako přestat tady s těma jakoby blbostma, no. Já jsem vlastně, když mi přišla pozvánka na casting, tak jsem přestal kouřit. Já jsem si řekl, že až, jestli mi přijde pozvánka na casting, tak přestanu kouřit a přestal jsem kouřit a jako úplně v pohodě. Kouřil jsem třeba jako o 14, jakoby s přestávkama, já jsem jako... Fakt jsme kouřili, jo. Jsme kouřili všechno. Já si myslím, jako hodně hulili trávu. To jsem byl vyčerený, to jsme furt jedli nějaký jako blbosti. To jsem měl fakt třeba 125 kg, to se pode mnou lámaly věci, tyjo. Odporný dítě. No a pak, když jsem jako ale měl tu svůj největší jadu, tak jsem byl vyžraný i stejně, no. To už je jakoby právě průser, když člověk přibírá i na drogách a přibírá, to už je něco hodně špatně, jako no. To jsem měl, no, na IPáku nějaký období. No, nemám řidičák, sebrali mi ho. Je to právě dlouho, je to přes 2 roky, no. Musím dělat znova papíry. Bylo to takový, že jsem ves mámu a ještě v Benátkách nás chytli policajti a nalízal se mi to, co jsem neměl. Měl jsem tam všechno, kromě trávy, no. V podstatě.